Do práce na kole je fajn akce, která se snaží upozornit, že kolo může patřit mezi prostředky, které prostě volíme jako jednu z možností, jak se dostat do práce. Bezpečnost cyklistů v městském provozu je pro BESIP velmi důležité téma, takže jsme moc rádi, že jsme se mohli opět spojit se spolkem Automat a s květnovou výzvou do práce na kole, protože ten městský provoz je vlastně jeden prostor, který musí sdílet spolu řidiči aut, cyklisté, pěší, takže je důležité, abychom vzájemně si to vlastně nekazili, abychom byli k sobě ohleduplní, respektovali se. Z vlastní zkušenosti říkám, že vlastně nejdůležitější pravidlo, jak na kole, tak v autě, je prostě vnímat, že nejsme na silnicích sami a že máme být ohleduplní ke všem ostatním a vnímat, co se děje.